Ústí nad Labem je moderní město, které využívá nejnovější technologie. Jednou z nich jsou drony Dronového centra Ústí nad Labem, které vzniklo ve spolupráci města a jeho technologického partnera, společnosti Metropolnet z podpory 5G dotace Národního plánu obnovy. Za rok provozu pomohly dronům městu v celé řadě situací, od správy majetku přes ochranu přírody až po bezpečnost obyvatel. Pro odbor dopravy a majetku provedlo Dronové centrum termodiagnostiku domu pro seniory Vyhlídka. Termokamera odhalí tepelné úniky, které jsou pouhým okem neviditelné. Město tak přesně ví, kudy budovám uniká teplo a může efektivně plánovat investice, zateplení i úspory energií. Pro odbor dopravy a majetku nalétaly drony přesná letecká data pro rekonstrukce ulic Drážďanská a Žukovova. Místo zdlouhavého pozemního měření vznikl během krátké doby přesný ortofotoplán, ve kterém lze měřit vzdálenosti a posuzovat skutečný stav vozovky, chodníků i okolní zástavby. Letecká data šetří čas i náklady, zpřesňují projektovou přípravu a slouží jako trvalý záznam stavu lokality před zahájením stavebních prací i pro další údržbu silnic. Drony pomáhají i přírodě. Pro městského dendrologa vytvořilo Dronové centrum pomocí fotogrametrie 3D modely celkem 11 památných stromů. Digitální modely umožňují přesně dokumentovat stav vzácných dřevin, sledovat jejich vývoj v čase a lépe plánovat jejich ochranu. Jedinečnou příležitostí byla tvorba přesného 3D modelu kostela Na Nebevzetí Panny Marie, dominanty města s nakloněnou věží. Model vznikl kombinací laserového skenování a fotogrametrie. Digitální dvojče památky je nyní součástí geografického informačního systému města a slouží pro dokumentaci i prezentaci Ústí nad Labem. Když jde o lidský život, rozhodují minuty. Dronové centrum pomáhalo městské policii při pátrání po pohřešované osobě. Termokamera dokáže člověka najít i v noci a v nepřehledném terénu. Obraz z dronu se díky technologii 5G přenáší v reálném čase přímo k zasahujícím hlídkám městské policie Ústí nad Labem. Při mimořádných událostech poskytují drony krizovému štábu města okamžitý přehled o dopravní a bezpečnostní situaci z ptačí perspektivy. Štáb tak může rychle rozhodovat a koordinovat další postup. Dronové centrum se v koordinaci s hasičským záchranným sborem zapojuje do cvičení simulujícího únik nebezpečných látek z areálu Spolchemie. Dron monitoruje situaci a poskytuje veliteli zásahu přehled o místě událostí bez ohrožení zasahujících. Drony ve službách města a jeho obyvatel. Dronové centrum Ústí nad Labem. Bezpečnost, majetek, příroda i krizové situace pod kontrolou také díky technologie 5G a Národnímu plánu obnovy.